Já v té hře nehraju. Tedy, chtěl jsem říct, vítám vás na našem divadelním představení. Já v té hře nehraju. Neodcházejte, já jsem ji totiž napsal. Většina vtipů vznikala samozřejmě až na zkoušce, ale myslím, že pořád je z té hry cítit onen charakteristický milý a inteligentní humor. To jsem rád, že jste tak příjemně naladění. No. Na začátek poděkujeme sponzorům. Předně bych chtěl poděkovat paní Čírtkové, která nám ušila vězeňské kostýmy, uvidíte. Dál tělovýchovné jednotě Sokol, jmenovitě Janu Švaříčkovi za poskytnutí postele na celu. Firmě Palety Jan Kříž, která dodala prkna na tu postel, na kterou Jan Švaříček, no, on ji dodal bez prken. Dál výbornému a milému řediteli besedy Karlovi Nechvátalovi. Za velmi vstřícný přístup k našim zkouškám. K našim asi třem zkouškám. Dál Tomášovi Šplíchalovi. Tome, zablikej nám. Já dobrý. Tomáš tam sedí se mnou, morálně mě pozbuzuje hláškami, jako to bude dobrý. Toho si určitě nevšimli. Oni se smějí, ale potichu. A podobně. Stará se osvětla, roztahuje oponu, zařídil hlavně celou scénu, všechno sehnal a to jsme mu to ještě ani neproplatili. Stačilo říct, Tomáši, potřebujeme záchod. A byl záchod. Tomáši, potřebujeme vykopat pod besedou tunel. A byl vykopaný tunel. Ten jsme teda nakonec nevyužili. Sprostá slova. Tak. Je to komedie z vězení a ve vězení se mluví sprostě. Takže uslyšíte sprostá slova, ale jenom málo, pokud to hercům neujede. Třeba slovo, musím vás připravit, slovo posral. No. To tam je často. Tak. Jinak Radkovi tomu to neujede, jo. To tady mám napsané, to je slušný kluk, toho jsme museli plno slov naučit. A jsme opět u Radka. Někteří ho neznáte, já si něj dělám legraci pokaždé a tradici neporuším. Zase jsme zažívali situace typu, Jirko, hele, proč já vlastně říkám to a to? Vždyť to přece znamená, že to a to. A já mu na to povídám, no právě, přece protože. A teď Radek, a jo, hej, to je vtipný, to je dobrý. Takže takhle. A to se dělo třeba před týdnem na generální zkoušce. Takže když si se rozesměje během toho sám, tak to znamená, že mu to docvaklo. A tentokrát je vtipný i Standa. Standa, ten má taháky polepenou každou rekvizitu na jevišti. To si můžete všimnout, na začátku tam sedí, čte si knížku. Jo, jo. A on si tam ten tahák nalepil naopak, takže on učte takhle a vypadá to divně. Tak dál, jenom stručně. Cigarety na scéně jsou elektronické, alkoholické nápoje jsou alkoholické. Nápověda. Poprvé hrajeme s nápovědou, to jsem já. A při ty generální zkoušce jsme zjistili, že asi kvůli těm mikrofonům na jevišti, abyste lépe slyšeli, herci nápovědu neslyší, ale diváci ano.
Ale jo. Ono to teda jako není zas tak vtipný potom, když to slyšíte, ale dejme tomu, že se pobavíte. A proto jsem chtěl vás v první řadě poprosit, kdybyste případně vypomohli. Já nahazuju, oni nic, takže byste to na ně křičeli ještě víte. Tak už budeme končit. Přestávka, ta bude po scéně v noci, až kluci budou spát, najednou bude tma. Odcházejte až potom. Když bude tma, tak ještě je scéna a ta skončí a pak můžete jít, bude na bar. A to je všechno, tak jdeme na to. Děkuju a dobře se bavte. Já fakt musím. Se neposér. No právě. Stando, teď ani nemáš sundaný kalhoty. Nesedíš tam náhodou schválně, že ne? Co já ti potom, jestli mám nebo nemám sundaný kalhoty? Jsi snad uchyl nebo co? Co kdyby jsi byl na celé s Voloďou? Slyšel jsi o Voloďovi? No. Slyšel a by se mi asi nelíbilo, jenže ta snídaně mi nějak nesedla. Jak si mě potom ještě praštil do břicha, víš? Tak ta právě sedla, no. Jakou barvu měl ten tácek? Ale to je přece jedno, Stando. Kvůli tomu mě ještě nemusíš mlátit, ne? Jakou měl barvu? Stando, pochop to. Vždyť to je přece taky hloupost, aby jídlo, který je na červeným tácku, bylo jenom tvoje. Navíc, když jsou všechny tácky červený. Podívej se, Radku, 12 let nám tenhle systém funguje. Ale nezačínáš si, doufám, tak nějak vyskakovat. Ale Stando, teď já si stěžuju po každý. A ta stará ředitelka si snad moje stížnosti nikdy nečetla. Donesl si je po každý, když jsem ti je dával. Sakra, Raďo, jako chceš tam říct, jako řídil žiju, nebo co? Vždycky jsem jí každou tvoji stížnost donesl. Stížnost na to, že jsou červený tácky vydaně, že chceš jinou barvu, pak, že chceš mít 24-hodinový dozor na celé, kamery, to byla ta petice, jak si podepsal jenom ty sám, pak to, že chceš vyměnit dolní postel za horní, stížnost na to, že tě šikanuju, všechny ty stížnosti jsem jí donesl, ona je roztrhala, hodila tady do záchodu a spláchla. Ale jo, Stando, teď je tady ta nová. A ta nás určitě vyslechne. No, nový. Nová ona je, jako to je ta psychologická káča, ty vogo, vystudovaná. No, takový ty mám nejradši. Ona se tam vymyslela i nějaký nápravní sezení, nebo co? A na to se právě těším, Stando. No. Socializace vězňů s přihlednutím k jejich minulosti a praktickou výchovou pro začlenění do společnosti hned po výkonu funkce. No vidíš to, funkce. Po výkonu trestu. A vše... Stanislavé, vše je to za podpory a grantů Evropské unie.
Jaká socializace, jaký začlenění? Oba dva to máme na doživotí. A na to si taky budu stěžovat. No jako promiň, ale kolik jsi zabil ty? Ty, už jsme se o tom kolikrát bavili. Já nikoho nezabil. Vidíš to, Stando? A to je právě ono. Přece není možný, abys dostal do životí zachytání ryb bez povolenky. Stando, tohle se musí prošetřit. Jako jo, ale já bych se v tom moc jako nerejpal. Posral to právník. Ale jo, teď je tady ta nová. Ta si poslechne i můj příběh a ona uzná, že to byla nehoda. Kolik že jsi jich zabil? Co? Kolik jsi jich zabil? Tři. Sta. 79. Smolař. Ale Stando, ten vlak mohl by kolejit, i kdyby ho řídil kdokoliv jiný. A já jsem ten den zrovna vzal šichtu za Luďka. Radku, hlavní problém je v tom, že nejsi strojvedoucí, ale kominík. Druhý průšvih je, že si vlastně... Že jo, Luďka. Nikdo nikdy žádný Luďka neviděl. Za druhý. A za třetí, jak tam byl ten strojvůdce svázaný do toho kozelce. Taková smůla. Tomu by člověk nevěřil, jak se člověk může takhle při nárazu vlaku zamuchlat do provazu. Neuvěřitelné. Vězení číslo 41, 43, styk. Roztáhnout. Dobrý den, pádové. Jak pak se máte? No tak prosím vás, já bych si chtěl stěžovat. No, máme se dobře, paní Hitlerová. Hitlerová, ty ale pane Slepičko, klid. Mé jméno si lidé pletou, většinou si ho spletou jen jedno. Pánové, v rámci socializace vám dáme na celu nového kamaráda. Pane Slepičko, prosím. Tady pan Michal Sedlmajer vám bude dělat společnost. A já se na vás těším za chvíli na našem prvním sezení v rámci socializace. Ale my tady máme jenom dvě postele. Socializace. Již jistý Erik Fromm se domníval, že osamělost je prvotním zdrojem úzkosti. Zvlášť zdůrazňoval pocit bezmoci, skrytý v základní odloučenosti člověka. A smíšená emoce osamělosti a bezmoci je pak pochopitelnou reakcí na to, když se ocitnete sami bez vlastního vědomí v bytí, které jste si nezvolili. A navíc nemáme místo. No, ale podívejte se, jako u Antonia vedle je místo, pak Štefan tam má volnou pryčnu, i vlastně Volodě, víte, jak jsem ti říkal. A dokonce i nechvátele, ale říkal u oběda, že tam má volný místo. Socializaci lze provádět pouze u lidí. Oni jsou zvěř, beznadějné případy. Ti tu doufám zhní o samotě. To dík. Přesně tak, paní Hillerová. A vy už si losněte, kdo s ním bude spát. Hip hop hop. A nebo. Hip hop hop. Vyhrál. Výborně, pane Slepičko, my jdeme. Pánové? Tak na co čekáte? Zdrháme! Tak co? Ukažte, na čem pracujete. Ne. Nenapovídejte. Jasně. Za plakátem máte díru. Už je hotová? No asi ne, když jste ještě tady, co?
Tak jdeme na to. Aha. Nevadí. Ne, počkej, nic neříkej. Jasně, záchod, ani si nesedej. Pánové, tak tudy. Tudy už jsem taky párkrát les. Ale to se musí rozšířit. Když se tam vejde hlava, neznamená to ještě, že se tam musí vejít celý tělo. Ale pánové, tady jste ještě ani nezačali. Počkejte, počkejte. Jasně, pilujete mříže. Old school. Tak který pak říkáte Andula? Cože? No tak říkám mříži, kterou říznu jako první. Tady první. Andulo. Andulko. No pánové, ale tady já neřídím ani škrábanec. Nikde. OK teda. Nerad to říkám, ale... Dostali jste mě. Jak teda chcete zdrhnout? Dobrý den, pane Sedlmajer. Já jsem Radek. Ale Radku, já jsem Michal. Ale nezdržujme se formalitami. Jak chcete zdrhnout? No my ale nechceme zdrhnout. A za co tady vůbec jste? Chápu. Chlapi, já vás chápu, úplně vás chápu. Jasný, jste ve vězení, že jo? Musíte si dávat bacha. Ale mě, mně můžete věřit. Jasně, provedl jsem v životě spoustu sviňáren. Ale nikdy bych nepodrazil kámoše na celé. Nebo teda tebe rozhodně ne. Pane Sedlmajer, tak ještě jednou. Za co tady vlastně jste? Krátil jsem dotace EU. No, tak respekt, jako brácho. No, jako jo. O kolik jsi obral? Asi o 20. Víš jak? Nechali by to být, ne, ale v závěrečném projektu jsem u dvou fotek neměl vlaječky EU. A na kolik to máte? Jo, Radku, dvě vlaječky, 20 let. A budete chtít ležet spíš u zdi, nebo? Tak já doufám, že do večera jsme pryč, ale jaký je plán? No... No, za chvíli jdeme na tu socializaci a potom je oběd. Ale já myslím plán útěku. No my nemáme plán útěku, my nechceme utíkat. No tak já bych možná... Radku, Radku, no ale tak, hajzo, vstávej, pojď, postav se, no pojď, šup, tady jsem. Hajzo papír, hele. No šup, tady jsem, posad a sér. Ale hlavně mi neutíkej. No, prosím. Tak my už nechceme utíkat. Jak vás tak poslouchám, pánové, jak dlouho vy dva už jste tady? No hele, já nějakých 13 let, mám to na doživotí. Radek taky tak nějak, zabil 379 lidí. To byla smůla. Mě, Radku, jaká smůla? Ukradl si vlak, na přejezdu porazil autobus, vlak sjel do přehrady, v rychlík na trase Vatikán Krakov. Tak hovada, pěkně do řady. Masový vrah. Prosím. Rybář, prosím. Aha, odpad společnosti. Aha, táhni hajzle na místo. Tak, ručičky. Ty vole, seš tady, vole, zachytání ryb, kde jsi chytal? Na Orlíku.
tady novej, tak ti musím vysvětlit, jak tady chodí, kdo tady je a tak, jo. Mrkej na to, víš to, tamhle, to jsou Hispánci. Se ženou cokoliv, ty vogo, co budeš potřebovat. Piko, THC, ty vogo, shit, cokoliv, ty vogo, speed, hele, ABS, DVD. Jak jsem tě tak sledoval, tak ty budeš potřebovat ty GPS. Pak za ním, když to tam, ty vogo. Hej, ne, díváš se, mrkni tam, díváš. Opatrně na to, to jsou Rusáci, ty vogo. Rusáci a Ukrajinci, oni se venku mlátějí, ale tady to drží jako fakt pohromadně, ty vogo. Strašná mafie, ty vogo, víš co? Jo, vedle na druhé straně, víš co? Víš to? Ty jsou s náma. Bratři z geta. Love is love, baby. Love is love. Potom na konci, za nima, to jsou tvoji kamarádi většinou. Za pedofilama, sodomitama a nekrofilama. Krátiči dotací EU. Počkej, musím. Čau, babi. Dík, včera, no. Děkuju, no. Sedmýho je tam, no, já vím. Dík, jo, co, jak se máte? Dobrý, v pohodě. Taky. Ne, já se mám dobře. A je hic, ty brdě, já jsem dobře oblečený, v pohodě. Jo, a porce ty mám dvojitý, já se tady mám jako v pohodě, jako dobře. Jo, ale budu pozdravovat tátu, až ho tady uvidím. Jo, ještě ne, on je tady chvilku, víš co. Dobrý, čau. Ale pusu. Neděj blbosti. Počkej, ještě dál, pojedeme, hele. Co tady máme? No, tady místní slečny, kdyby jsi potřeboval. Víš jak? Vedle rušící nočního klidu z K4. A pak poskytovatele pomalého připojení na internet. Jak se máme, Baline? Jak se máme? Ty, hele, Stanley, slyšel jsem, že prej tady někde sedí ten Grambal. Jo, tyjo, on málo vylejzá, on je většinou vzadu na svý 14. Ale teď si myslím, že si dáme tak tři kolečka a půjdeme zpátky na celou, no, uvidíme, jak to bude. Jaký tři kolečka, ty vole? No, víš. Konec zdravotní procházky, tři kolečka a jdeme na terapii. No, běháme, šup. Jedu, chcete pomoct? Šup. No, i vejš. Tak přidej. Ale. Co dneska flákáš? Jedu. Ať mi tam nespíte na ty terapii. Protáhnout. Plicní sklípky. Šup. Super. Ručičky. A ne. Vítám vás na naší terapii. V rámci našeho projektu Nevstoupíš dvakrát do stejné řeky se budeme soustředit na osvojení si základních technik sebepoznávání a psychické relaxace jako prostředku k uvolnění psychické tenze, odreagování negativních emocí a zvládání agresivity. Cílem této terapie je pak reedukace, resocializace, restrukturace, rozvoj a integrace pacientovy osobnosti. Analýzují se intrapsychické konflikty, sledují se patologické fixace libida nebo patologické stereotypy v interpersonálních vztazích, usiluje se o správnost postojů. Osobnost se pak přetváří ve směru správné adaptace nebo ve směru zranění a individuálního poslání. Předem upozorňuji, že to není můj výmysl, tak nás to učili ve škole.
Naše setkání bude probíhat tím způsobem, že si vždy sem nahoru pozvu osazenstvo jedné cely a ostatní dole dobře poslouchají, ať se také poučí. A tady pan Slepička nám bude dohlížet na pořádek. Prosím, pane Slepičko, zjednejte si respekt. Sedni si pořádně. Pořádně jsem řekl. No. Výborně, děkuji. Začneme. Aby byla naše terapie účinná, musíte si nejdříve přiznat vinu. Musíte pochopit, že zde nejste bezdůvodně. Musíte získat víru v náš právní systém. Nech zvednou ruku ti, kdo dokáží otevřeně přiznat, že je spáchali trestný skutek a vězení si zaslouží. Prosím. Podívejte, já mám času dost. Dobrá? Nevadí. Zkusíme úvodní ledolamku, aby tak nějak roztály ledy. Tady je média pravdomluvník. Kdo ho drží, musí mu říct pravdu o tom, co udělal. Já začnu. Milý Méďo, já jsem například dneska vstala levou nohou. Vidíte, jak snadné. Prosím. Milý Méďo, já například nedávno při stavbě jedné takové menší elektrárny zašantročil několik kilo uranu. Zašantročil jste ho do Ruska, pane Sedlmajer, neměl jste. Prosím. No, já jsem začal pozdě brzdit. No, vy jste nebrzdil vůbec. Prosím, další. Milý Méďo, já jsem nic neudělal. Právník to posral. A vy takto často rybaříte s několika plechovými sudy a rychlotvrdnoucím betonem, že? A hlavně slouhem. A slouhem, pochopitelně. Tak nevím, jestli by se mimo pořadí tady někdo z vězňů nechtěl vyspovídat a povědět nám, za co pak sedí. Nestyďte se. Pane Slepičko, nenašel byste někoho? No tak, ve vězení už jste. Nebojte se. Váš názor, jsem ráda, že by vás naše setkání vzbudilo takové emoce. Cítím, že jsme na dobré cestě. Ano, budeme pokračovat dál. Vyzkoušíme si pád důvěry. Důvěra je ve vězení velice důležitá. Pánové, postavte se. Tak. Třeba ty zavřeš oči a spadneš dozadu. A ještě ne, vole. A třeba ty ho budeš chytat. Tak, prosím. A nemohl by třeba von? Neboj se a důvěřuj. To se. Jestli ho nechytíš, jdeš na samotku. Sakra. Výborně. A
Ano, tak to bylo nějak rychlé. Pane Sobečko, jaký je další krok naší terapie? Pád důvěry. Už byl. A... Vím. Míček Bonzáček. Výborně, ačkoliv odborná terminologie užívá spíše název Míček Estébáček. Pánové, Míček Estébáček. Kdo ho drží, může mu říct pravdu o tom, jestli ho někdo nešikanuje nebo trápí. A tak. Prosím. Tak, já... Víte, paní Hildebrandtová, jsem tady sice teprve krátce, ale já si myslím, že by nám všem vězňům měl být k nahlédnutí k dispozici kompletní plán ventilačního systému. Rozumíte, aby jako i my vězni jsme měli jistotu, že prostě dýcháme čerstvý vzduch. Výborně, správně jste připomněl zdraví. Zdraví je ve vězení na prvním místě. Hned po bezpečnosti. A pořádku. A důvěře. Můžu? Můžu? Můžu já? Prosím. Tak prosím vás. On mě šikanuje. A on chce utéct. No a tady. Sedni. Dělej. Lže. Lže. Lže? Já nelžu. Pane Radku, proč lžete? Já nelžu, já... Zase lže. Zase lže. Zase lže. Pane Radku, proč zase lžete? Já Vy budete pěkně sebestředný ničima, že? Chápu, vnitřně jste se ještě nesrovnal s tou smrtí 300 kněží a 70 dětí z autobusu. Ale to opravdu není důvod, opravdu ne, abyste nám narušoval naše terapeutické sezení a sezení! Už mlčte a pošlete STBáčka panu Rosenštokovi. Yep. No tak jsem tady už 12 let a dodržuju nějaký ten trestanecký kodex. Ale jak říkáte, paní Himmelhergotová, v rámci té naší socializace, musím vám říct, že Radek mě nenechá v klidu vysrat. Ale no tak, jde to snad říct i slušně, ne? Tak Radek mě nenechá slušně vysrat. On si vůbec nesundává kalhoty. A vy byste chtěl, aby si sundal kalhoty? Ale vždyť přece, když snad jde na záchod, tak snad... Chtěl? No samozřejmě, že bych chtěl, aby si sundal kalhoty. Chtěl. Pane Slepečko, odveďte pana Koudelíka na vyšetření C3. Hloubkové C3? Au. Počkejte, kam ho vedete, to jen tak nemůžete, ne? A my si na závěr zatleskáme. Dej to sem. Tady máš něco? Očefuj. Dej se nemo. Ale jo, děláte.
fakt mi je dala. Kompletní plán ventilace. Ty vole, co ještě? Bomboška! Stando, bomboška! Čokoška. Pánové, tak co? Chcete zdrhnout? Já jo. Jo a jo. Teď tady je to horší než ve vězení. Nikdo mě tady nemá rád. Všichni mě bijou, kolikrát i šikanujou a... A co je nejhorší? Nikdo mě neposlouchá. Jo nebo ne? Jak se do toho leze? Zaber. No jo, já bych sem jako taky rád vypadl. Ještě jedno takové sezení a narvuj toho stebáka do krku! Tak v tom případě, pánové, pozor. Tady. No. Tady. Je ventilace. Vylezem k ní, odšroubujeme a prolezeme až sem. Do jídelny. No, čekal jsem to trochu dál. Drži boha, hlídej. A tak se tam půjdeme tajně nažrat, nebo co, jako do jídelny? Chápu, že ty bys možná rád, ale rozhodně ne. Akorát dál mi ty plány nějak nevedou, no. Potom tady dál, to je strašně úzký průchod. To neprolezeme. Strašnej! Hej, myslel jsem, že máš ležet nahoře. C3. Chápu. Jenže ten vedle tebe má C8. No ty vole, C8, to nemůžeš něco říct. Ale hovno. Hele, zítra se na tu jídelnu můžu mrknout. Víš co, mám tady spoustu známých a spoustu věcí můžu ošéfovat. Není problém. Hele, tak v tom případě potřebujeme kus železa. No. A pilník. Abych si vyrobil klíč na tu ventilaci. Tak já seženu klíč, ne? Kolikatku? Tyhle, 14. Já nevím, moji tam nevidím. Já doufám, že tam vůbec nějaká ventilace je. Tak já seženu celou sadu. No tak jo. A ještě lano, víš? Uvážíme si žebřík. Šprušle naděláme Radkovi z prostěradla. Tak já seženu žebřík. No, a dáme kam pod stůl, ne, asi. Tak seženu ještě plachtu na přikrytí, no, tak co? No co? No ty vole, ty se mi líbíš. Tak jo, domluveno. Sadu klíčů, žebřík, plachtu na zakrytí a zítra se podíváme v jídelně, jak by se odsud dalo dál. Pojď. Strážnej! Tam vršit! Zalez! No jak chcete.
Nepřipadá ti ten tácek trošku do oranžova? No. Teď je regulárně oranžovej. Což aby byl červený. Hele, díval jsem se, chlapi. A vzadu v kuchyni je okno. No jo. Tak tady všude je spousta oken. Ale všechny jsou zavřený na alarm. Jenže ve čtvrtek je na večeři úho. No tak, univerzální hnědou omáčku jsme ve školní jídelně jedli v životě snad všichni, ne? Nějak nechápu, jak to souvisí s naším útěkem oknem. Radku, pověs mu to. Řekni mu to, jak to je. Uho! Není jen tak obyčejné jídlo. Opravdu ne! Já ho zažil jednou. Legenda praví, že každých 19 let za úplňku, když se Mars a Slunce dostanou do jedné přímky, se v kuchyni umývají hrnce. Jsou se zváni mágové, alchymisté, chemici ze všech koutů světa, aby společnými silami odstranili nánosy kultur, které za tu dobu zmutovaly a utvořili hrůzostrašnou kombinaci hnusu, slizu, špíny, nechtů a soplů. Všichni se zvaní společně pracují. Používají temnou magii, zaříkávadla a savo. Mnozí se zrodí, mnozí zhynou. Ale hrnce jsou čisté. Aha. A to uho? No ve vězení se musí šetřit. Jsou předpisy. Hele. Večer se to všechno seškrábne, přidá se voda, oregano, no a potom se to podává jako uho. Univerzální hnědá omáčka. Fuj, ty jo, oregano. Smrad a výpary, které vzniknou, dokáží rozletat železo, beton a vše, co mu stojí v cestě. Proto se musí celou noc větrat. I alarm odmontují na tu jednu noc. Dokonce i strážní tam nemůžou být, rozleptalo by to i je. A v tu chvíli utečeme! Utečeme. Tak já nevím, jestli vám to došlo, že jo? Tak, ale když to rozleptá... Tak samozřejmě, že musíme jít až ke konci, než nastoupí ranní směna, protože ta koncentrace by nás zabila. No. Chlapi. Překvapili jste mě. Hele. Co to vlastně žereme, tyjo? Vypadá to divně, voní to divně a chutná to rozhodně divně. No, vypadá to a voní to fakt divně. No, já mám kyblík z KFC, ale je to svíčková podle mě. Ze svíček, k tomu knedlíky z chleba, chleba z knedlíku. No tak jako cítím z toho trochu hrušku. Hoši, po obědě na dvorku seženu žebříka klíče. Jo? That's all.
Ale mladej, přes Vercajk jsou tady dva lidi. Jeden se jmenuje Ušmudlej Tom a druhý Natrhlej Karel. Tyhle ti dva dělají fušky pro personál věznice. Mají přístup i k Vercajku vzadu. No tak jdeme rovnou za nima, ne? To je právě ten problém. Kuci oni jako nechodí ven. Prostě musíš něco rozbít a oni to přijdou opravit. Takže sabotáž. No jo, ale co rozflákáme? Teď tady je akorát koš, míč a tady ten stojem na to plátno. No, nejde o to co, ale koho. Kuci taky rovnají přeražený čelisti a zlomený kosti. Musíme někomu strašně namlátit. To já tady nikoho nepřeperu, tyjo. Ta taky ne. A hlavně to smrdí samotkou. Musíme někoho strašně vyprovokovat. Víš jo, tamhle? To je Moby Dick. To naštve, když mu řekneš jenom, že je Dick. A nebo víš, jak jde tamhle? To je kruťák. Toho naštve jenom, když na něj někdo promluví. Radku, co to kreslíš? Ale Radku, chce s tebou mluvit kruťák. O co jde, kruťáku? Co se dneš, vole? Co chtěl kruťák? Neřeš kraviny, řeš žebřík. Žebřík je támhle, ale jak ho dostaneme na celu? Tak ještě nějakou tu plachtu na zakrytí snad, ne? Nebo co? Hoši, o nic se nestarejte a koukejte. Kdybych to neviděl na vlastní oči, tak v životě neuvěřím tomu, že to proneseš. Jsem prostě dobrý. Víš vůbec, jak se sem dostala ta dvoupatrová postel? No počkej, to jsi taky zařídil ty. No jasný. Vokolo všichni spějou na pryčnách. No a ty si budeš stěžovat, že musíš spát nahoře. Je to nevděčný parchant. Já tam taky moc často nespím. Jak moc často nespím? Velikonoce, Vánoce ti nestačí? A ještě normální den, tam můžeš být do 6 jako. Hele, chlapi, nehádejte se. Je čtvrtek. Jdeme spát, protože po večeři, pánové, po večeři to vypukne. Kránu, ventilací do jídelny a oknem, pryč. Počkej, jak spát? Vždyť je čtvrtek! No a?
Pravidelné čtvrteční sprchování. Sedona je. Koudělík. Do sprch. Jedem. A on nemusí? Do sprch nechodí vězni z jedné cely, aby se pak v noci nepřitahovali. No ale teď my jsme z jedné cely. Trátíš daní jako ty. Nepřitahuje nikoho. Moc nevěř. Ale my jsme opravdu z jedné cely. Kolik vidíš postelí? Dvě. Z každé cely má zůstat jeden uvnitř. Takový je nařízení. Třeba Voloďa na samotce, co ještě nikdy nesprchoval. A kde je? Ale jsi mi sympatický, tady máš můj patent. Půjčíš mi ho? Nepůjčíš. Pane Slepička, je pravda, co jsi říkal o vězeňských sprchách? Klid, pamatuj si. Dokud se nic nestane a nemusí nastoupit Kája s Tomem, je všechno v pohodě. No a když se něco stane a musí nastoupit Kája s Tomem? No, tak to je pak v prdeli. A kde? Legenda praví. Všechno dolů. Neboj. Nikdo se nedívá. Jenom já? No já musím teda. No? Ta sprcha je rozbitá. Ale neměl, prosím tě, na tady na mydli se nasuchá pěkně. A četříme vodu, víte, pane Slepičko? Dobře, já počkám. No a kdyby s tím něco bylo, tak zavolám Káju s Tomášem. No, já si myslím, že kdyby s tím úplně náhodou něco bylo, tak tohle by nespravil ani Jára s Tomášem. To je Kája s Tomášem samozřejmě. Ale to by chtělo určitě někoho jinýho. Ti spraví všechno. Utáhnou, promáznou, prošťouchnou. Tak šup, nemáme moc času. Ale ukažte, na mídlení jste? Ale když říkám, podívejte se, ta sprcha nefunguje. Hele, mlč, děti se ještě nenamydlil to? No, skoro nic. To můžeš rovnou začít od začátku. Chlapi, neserte mě, čas vypršel. Spláchnite to a hotovo, jdem. Ale já vám říkám, ta sprcha
To neteče! Ale... No tak to já zavolám... Kaj. Pane Slepičko, co se tady děje? Podle časového harmonogramu přetahujete o... 4 minuty. V šatnách se hromadí vězni. Koncentrace násilí roste, docházejí nám náboje. Podívejte se sama. Vždyť nejsou osvrchovaní. Nikde. Ale teď to říkám. Ta sprcha je rozbitá. Kažte. Vždyť máte vypnutý přívod vody. Někdo ho zapomněl otevřít. Já, hlava Rubová. Tak, šup, šup, horem. A chcete pomoct? Ne, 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 ani ne. No tak já bych možná... Výborně. Pane Slepečko, pomozte. Jistě, jistě. Slepičko, jestli vy jste nezapomněl, že vy jste zase mydlil na sucháče. No? Hlava Buková. No, hlava Buková. Ale ty mě fakt neštvíl. Za chvíli večeře. Uklid si tady ten bordel. A co je to tady pod tím? To je žebřík. Ty mě taky nese. Na tohle nemám náladu. Hele, chlapi, co vůbec budeme dělat u té večeře? Jíst to přece nemůžeme. Jsem si přidávat. Tak. Koukám, že se ty červený tácky někdy hodí. Proč jsi přidával? Hele, pánové, 4 ráno. Blejeme už 8 hodin. Nejvyšší čas začít dnešní akci. Ventilačkou, do jídelny a oknem, všechno, jak jsme si říkali. Pojďme na to. Ty vole, je to na imbus. No, ale nemáme. No. Tak jsme kde asi tak? Kde jsme, pánové? Kde jsme skončili? Pánové! Mám nápad! Ježiši, to jsem zkoušel mockrát, tudy neprolezem! Ne, ne, kamaráde, o to nejde.
My to uděláme úplně jinak. Ten záchod mi přijde rozbitej! Hele, kluci, nemáte impusák? Kolik jako? Tam na tu ventilaci. Na ventilaci osmička? Pánové, díky. Pošleme vám pohlednici z Kuby. Pánové, půlpatý, jdem na to. Jak jsme se domluvili? Jeden za všechny, každý za sebe! Tamhle ty kostry už jsme 100% lezli. Tohle nezvládnem. Ale to byla jiná kostra, 100%. Pánové, tak podle mě zásadní chyba byla nevzít baterku. Druhá zásadní chyba byla nevzít sebou ten plán. A třetí a pro mě nejzásadnější chyba, Radku, byla kokocky skopnout ten žebřík, takže se nemůžeme vrátit ani pro plán, ani pro tu baterku. Aby po nás nešli, ne? Chlapi, už tady lezeme snad hodinu. Hodinu, jak kokoti tady lezeme. Proč jste nekopali díru, tyjo, nerozšiřovali hajzlík, tyjo, nepilovali mříže? No, proč jsme nevzali baterku, viď? No tak jsem jí zapomněl, no, právník to posral. Všichni tady chcíplem. To ne, to takhle ne, takhle ne, takhle ne. Vůbec. Ale, kuci, když už takhle, tak aspoň s poslední cigaretkou. Ty vole, jestli má sirky, tak ho zabiju. Ty vole, jestli má sirky, tak ho zabiješ a ho skřísím a zabiju ho znovu. Nemám. Mám zapalovat. Počkej. Kretene, ještě to můžeme zvládnout. Půjč mi ho. No, podívej, tamhle cedule jak kráva. Jídelna doprava, jeden. Thank you.
Ty vole, konečně čerstvý vzduch. To byl rigol v týdelně. Panáčci, poslední zeď a jsme odsud. Jo, Radku, udělej nám stoličku. Jau, jau, ty vole, pes, jau! Jaký pes? Neslyším štěkání. No ty vole, pes, který neštěká, kouše, vole. Strážnej! A paní! Podívejte, pane Slepičko, tak panáčkové nám chtěli zdrhnout. A to se nedělá. Ano, ano, to se nedělá. A víte, proč se to nedělá? Protože je to špatné. Ano, ano, protože je to špatné. A víte, proč je to špatné? Protože je to proti vězeňskému řádu. Správně, protože je to proti vězeňskému řádu. A víte, proč je to proti vězeňskému řádu? Prosím vás, mohli byste toho vy dva nechat. Nemohli. Ano, nemohli. A víte, proč nemohli? Protože si vás vychutnáváme. Ano. Protože si vás vychutnáváme. A víte, proč si vás vychutnáváme? Protože váš skvělý plán útěku měl trhlinu. No tak pozor, pozor. Přátelé, to byl můj plán. A moje plány nemývají jen tak nějaký trhliny. No, očividně měl trhlinu. A ta trhlina byla asi... Pane Rozumštok, kolik měříte? 1,92 m. Ta trhlina byla asi 1,92 m vysoká. A to nepočítám trhlinu od Azora na vaší stěné zadici. Počkejte, ale tady Standa nám se vším pomohl, on nám sehnal nářadí, žebřík, ano. Všechno. Ano, můj malý Staníček. Staníčku, pojď, pojď. Tady Staníček zabránil za posledních 30 let útěku 92 vězňů. Tedy tak mi to bylo bývalou ředitelkou řečeno. A jaká byla Staníčku obvykle bývalá sazba? Bývalé ředitelky? Tak byly to 3 kartony lehkých vicerojek, pak 2 grape sody a doplnit kyblík z kávce. No ale já nejsem bývalá ředitelka. Co? Pane Slepičko, na samotku s ním. Co? Dobře. Já tě sundám! Patří ti to! Důvěra, pane Rozenštok, důvěra je ve vězení základ. A co s vámi dvěma? No, co by? Vrátíme se zpátky na celu a slíbíme vám, že už to nikdy neuděláme. No ty určitě ne. Procházela jsem si tvé záznamy a provokátorovi na útěk už si odolal asi 15krát. Pouze tady pan Sedlčanský či Sedlmajer tě nějakým zásadním způsobem ovlivnil. Vypadá to, pane Michale, že máte v sobě jakési zvláštní kouzlo. Můžem si tykat. Zuzka. Michal. Ve škole nás varovali. Prý, že pracovnice ve vězení mají slabost pro vězně, kteří utíkají. Prý nás vzrušuje představa, jak je honíme. Myslela jsem, že je to nesmysl. Už si to nemyslím. Tak běž! Běž, utíkej ty, můj koloušku! Běž a užívej si svobodného života. Ale pamatuj si, půjdu po tobě.
Nikdy si nebudeš jist, jestli ten muž na zastávce s knírkem nejsem já. Při močení na veřejných záchodcích budeš koukat, zda ho mají a zda je pravý. Tak běž, utíkej, hon právě začíná. Ale tohle nemůžete, tohle nesmíte, já to povím! Aha, a komu asi ty, blbečku? Ty můj malej psychoušku. Myslíš, že jsem někdy tvé stížnosti četla? Když mě Staník nosil, spláchli jsme je spolu na záchodě na vaší cele. Ale pojď, dám ti papír a tušku. Můžeš si napsat znovu tu tvou krásnou stížnost. Tak tohle si nedomyslela, ředitelko. Propisovací tuška, voděodolný papír. Záchodová potrubní pošta. Jednou někdo můj dopis najde a celý svět se dozví, jako zrůda si byl. Tady máš toho mýho kamaráda. Stando! Stando, proboha, co se ti stalo to? Tohle je ta experimentální léčba? No. Kamaráde. A jak teď polezeš na tu horní pahandu?